Nakonec, pane Potěšile, těsné vítězství nad posledním celkem tabulky. Jak se rodilo? Asi lehké to nebylo. Tak my jsme hráči upozorňovali, že po perfektním zápasu v Třebíči tady přijede mančaft, který sice je poslední z 8 body, ale ty výsledky určitě nemá až tak špatný. Chytli se teďkom doma, nedostávají moc gólů, ale samozřejmě asi v hlavách těch hráčů, a myslím si, že jsme to pozorovali už od cvičky a vstupu do toho utkání, prostě v hlavách těch hráčů to bylo asi, že se nemůže nic stát, dostali jsme první branku velmi rychle. No a potom to z těch hlav vytěsnit nebylo vůbec jednoduché, takže těžký zápas, vydřený zápas, zaplň pambu za ty 3 body, no ale z toho se musíme poučit. No. Jak jste to z těch hlav vytěsňovali, byl v kabině křik? No, tak my jsme to moc nevytěsňovali, protože my jsme řekli hráčům, že doufám, že Havličkův Brod po první třetině, že jim to z té hlavy vytlouknu, že se neporazí sám, že to prostě bylo vidět, že tu třetinu jsme prohrali 1-0 a byli jsme rádi, že jsme ji prohrali 1-0 jenom. Takže myslím si, že ti hráči to pochopili, že to prostě takovým laxním přístupem nepůjde. Pokud se nepletu, když tak mě opravte, z posledních 5 zápasů 4 vítězství, navíc i v Jihlavě, poměrně zajímavý zápas, kde nebylo na body až zas tak moc daleko. Je to známka toho, že AZ jde nahoru? Tak pracujeme na určitých věcech. Myslím, že jsme hodně zlepšili hru v oslabení. My jsme v Jihlavě i v Třebíči hráli dohromady 6x ve 3 a neinkasovali jsme, takže tam za to hráče chválíme, chodí tam teda nějaká vybraná sorta hráčů, ale ti to hrajou perfektně. Mrzí nás momentálně ještě přesilovky, které prostě jsou na 15% využití, takže na mizerném bodu. I navzdory tomu dnešku. I navzdory tomu dnešku.